Barumšek Rally Zlín je největší a nejprestižnější rally na českém území. Odráží se to i na množství a kvalitě účastníků, kteří do Zlína každoročně přijedou. Do Peugeot Rally Cupu se přihlásilo 7 posádek. Obhájci loňského vítězství a největšími favority byly bez pochyby Jaromír Tarabus a Daniel Trunkát na voze Peugeot 208 Rally 4. Po úvodních čtyřech rychlostních zkouškách byli v čele poháru a při zastávce v servisní zóně vypadali spokojeně. Celkem ano, možná jsme trošku opatrnější na některých brzdách nebo v některých zatáčkách, ale zase na druhou stranu se celkem pěkně naháníme s Timo Šulcem a s McRayem. Ten teda teďka ztratil na trojáku, ale já bych řekl, že jsme spokojení. Je tady větší konkurence, než tady byla před rokem? Pamatuješ si to ještě? Mám pocit, že je tady víc asi rychlých kluků, než to bylo minulý rok, protože minulý rok víceméně byl tady Pellier, kterého jsme nestíhali, ty ostatní jsme docela stíhali. A nebo druhá varianta je, že už prostě stárnem a holt ti mladí kluci zrychlujou, což je správně. V první sekci sobotní etapy číhala na posádky nevyzpytatelná rychlostka Kateřinice. Krizovce se na ní nevyhnuli ani ti nejzkušenější. No, tak jednoduché, byly tam poslední rychlé brzdy před cílem a když jsme tam přilítli, tak tam hodně tekl asfalt, což jsme nečekali, takže se to zablokovalo ty kola, naštěstí jsem brzdu nějak povolil, chytlo se to a zatočili jsme do zatáčky, takové pětky rychlejší, nebo pětky pomalejší spíš, takže tam taková nejhorší chvilka, ale naštěstí se to ustálo bez ztráty vteřin a bez poškození auta, takže ve finále paráda. Kateřinice se vrátili po strašných letech a vlastně ještě jinak, než to bývalo dřív a tak. Patří to do harmonogramu Barumky, tahle RZ? Je to klasicky těžká RZ jakoby typu Barumky, horizonty, uskákané, takže už za mě určitě ano a je super, že se to pořadatelům povedlo. Vrásky na čele přibyly i dalším posádkám. Těžký, opravdu těžký. Nedokážem chytit pořádný rytmus. Nejedeme prostě dobře úplně, ale jedeme, řekl bych, že na jistotu, hodně na jistotu. How satisfied are you so far? I am easy because it's very technical and difficult stage. It's amazing on driving on it. Just have some little secrets what you realize at that moment. So we have to manage and solve the problems. But we are in here in the service and try to be finished this day and on the second day. We have to learn so much. It's really difficult and the competitors are so strong. How many liters of water did you drink today? 3 or 5, I don't know. You know, we need the water and of course the vitamins. But yeah, in the car it's so hot. Na Bohemce vedro, tady je vedro, jak se ti to líbí? No, nelíbí se mi to úplně, tam hrozně hit v tom autě. Jako, kdyby bylo chladněji, bylo by to lepší, ale určitě, ať zůstane jak teda svítit, lepší, než kdyby pršelo. A nebo kdyby se měnily podmínky? Nechci, aby se měnily podmínky, teď vlastně pršelo na tý první a snad to je suchý už, takže uvidíme. Pár kapek deště nakonec bylo jen výjimkou. Teploty během závodu vysoce překračovaly 30 stupňů Celsia. V autech mohlo být i dvakrát více. Správné stravování tak bylo velkým tématem. Své o tom ví Filip Kuba, mistr světa v hokeji a nadšený jezdec rally. Co se tak obědvá v takovém vedru na Barumce po první nebo uprostřed první etapy? No, něco lehkého a něco, aby nás to trošku osvěžilo určitě v tom vedru. Je to hodně velký rozdíl proti hokeji ve stravování během závodu? Tak asi ne, člověk se snaží najít nějak zdravě, jo, aby mu to něco dodalo, nějaké živiny, aby to mohl využít potom v té zátěži, tak v hokeji, tak tady, když jdeme na rezetách. No. Takže co tady máme dneska? Dneska máme, my měli grilované kuře, máme tady nějaký salátek výborný, nachlazený, co nás osvěží a pitíčko, no, aby jsme do sebe dostali nějakou vodu. No a jak jste na tom s vodou na RZ?
S Vorou máme půjčené camelbacky naplněné, takže po každé hrzetě určitě máme žízeň, jak se napijeme, plus máme nějaké sladší drinky, nějaké s výživou, nějakou sportovní a dokonce nám fanoušci jedni dali, když jsme zastavili u nás, tak nám i Red Bull dali. No. Pojďme do druhé sobotní sekce. V ní si asi největší rodeo nechtěně užil Adam Kruťa. Nováček v poháru s Jiřím Hafeníkem usedl do vozu Peugeot 208 Rally 4. Na druhých Slušovicích jsem moc to katl a srazili jsme barel, tak malé jsme šli přes střechu, ale a to už mělo zapříčinění potom výsledek na posledním kameňáku a na tom. Musíme se z toho vyspat a zkusíme si teda ještě zabojovat. Jak moc velká to byla chyba? Časově, anebo spíš jako na psychiku? No aj časově, protože museli jsme pak zastavit, protože nám systém hlásil nějaký špatný snímač, tak jsme museli resetovat. A potom ta psychika taky zapracovala, tak jsem si teď tu poslední rychlostku, dá se říct, proploužil, abych to tady dostavil klukům a nachystali to na zítra. Radek Jatel se Zdeňkem Omelkou si své prožili už při shakedownu. K žádným dalším velkým exempore už v sobotu nedošlo, a tak průběžné pořadí bylo následující. Vedl Tarabus s náskokem před Štefanem, který se postupně dokázal vzdálit Čížovi. Čtvrtá byla Fogel, té dýchal na záda Kuba. K němuž se blížil Jatel a sedmé místo patřilo Kruťovi. Neděle na Barum Rally nabídla další 6 rychlostních zkoušek. Hned na té druhé museli po nehodě odstoupit Filip Kuba s Janem Jurčíkem. Adam Kruťa při obou průjezdech RZ-ty Pindula překvapil čtvrtými časy v poháru. Celkově obsadil 6. příčku. Co bylo horší, včerejšek nebo dnešek? Co bylo pro tebe náročnější? Náročnější byl určitě včerejšek. Včera se nám moc nedařilo. I když dneska na první semetinu jsem probrzdil zatáčku a šli jsme ven. A nemohl jsem se s tam dostat, nemohl jsem tam zařadit zpátečku, jsme tam nechali strašně moc času. Ale tak špatná nálada pořád pokračovala, ale dostali jsme se na Pindulu a tam jsme si pak pořádně zlepšili náladu, že už jsme zase zpátky tam, kde jsme byli v pátek a doufám, že nám to takhle dlouho vydrží. Malenkovice jsme jeli na jistotku, neznáme tu rychlostku, takže dobrý celkem teďkom. Když přijel do servisní zóny Radek Jatal, tak se mechanici chytali za hlavu. Takhle má vypadat závodní auto, myslíš si to taky? A tak já si myslím, že už se nejede zrovna pomalu a ono sem tam něco někde zavazá. Takže ten Peugeot má celkově problémy s těma blatníkama a při každém rejdu se to pomačká, tak ono se to mačká. Je tam nějaký konkrétní otisk něčeho, nebo kde se to všechno pomačkalo? Já si myslím, že na nějakém výjezdu jsme možná byli širší, jo, něco lízli, jo, no z toho auta nejde moc vidět, takže já jsem sám potom kukal, až jsem to viděl. Na kolik procent jdeš? Jak moc blízko nějaké hraně už teďka si? A my si jedeme to svoje, my jsme si řekli ze Zendu, že pojedeme to samé, tak jak včera, zkusíme postupně zrychlovat. Ten cementín nám docela vyšel, to bylo hezké, tam jde vidět, že na tom rozbitém nám to docela jde. Máme problémy spíš hory těma kopcama, kdy ten Peugeot už ztrácí, ale zase když se podívám na Miru Číža nebo na Pohlídala, tak to je jenom výmluva, že jo, oni letí dobře. Dobře ale letěl i Jatel. Na prvním semetíně byl dokonce třetí v poháru a zvítězil mezi vozy R2, když za sebou nechal mimo jiné právě Číže a Pohlídala. V konečném pořadí obsadil 5. příčku. Čtvrté místo s 20-vteřinovým náskokem na Jatela hájila Adrian Fogel s Miklošem Maričkem. How difficult are the stages for you if you compare yesterday and today, which is more hard? Yesterday maybe Trojak was a little bit hard, but Pindula is amazing. Have some very really slippery places and I have to be careful with the car and everything. We did some mistakes, but in the next loop will be better for sure.
Maďarská závodnice přezdívaná Adri se nemýlila a ve druhých průjezdech navýšila svůj náskok na více než 35 sekund. Stáhnout jezdce před sebou se jí ale nedařilo. Před ní totiž uháněl do dály Miroslav Číš, po druhé po boku s veleskušeným spolujezdcem Jaroslavem Novákem. To bylo tak nějak na poslední chvíli vlastně před Bohemkou. Kamarád z jiného závodního týmu nám ho právě doporučil, tak jako původně jsem chtěl teda startovat až tady s Jarem, ale bylo nám doporučeno, že na Bohemce to znám já, tady to zná on, takže si na té Bohemce na sebe zvyknem a tady prostě už to bude v pohodě. Tak snad se tedy dá s Mírou pracovat. No tak já si myslím, že určitě. Když se předvedl na Bohemce, jako, tak to bylo něco. A tady to zatím na to, že to tady je někde cizí, jako, tak jede taky solidně, pěkně. Poslední tři RZ-ty před tebou, je některá z nich jako spíš tvoje oblíbená nebo neoblíbená, alebo prostě RZ-ta jako RZ-ta? Neoblíbené je určitě Semetín, tam se vůbec necítím, kort na tom vlastně posledním asi kilometru, tam se mi to vůbec nelíbí. A Pindula byla hezká minulý rok, tenhle rok se mi tak úplně nelíbí a hlavně ten konec toho lesa je úplně šíleně uklouzaný, ani jsme to nečekali. Měli jsme tady nějaký zprávy, jako to říkají jezdci před náma, ale klouže to jak prase, takže bojujeme. Na Semetíně byli malinko opatrnější, na Pindule a závěrečních Halenkovicích to rozbalili a nebylo co řešit. Bylo z toho vítězství ve třídě a třetí místo v Peugeot Cupu. David Štefan s Ondřejem Viktorou na Barum Rally nepůsobili úplně ve své kůži. Těžko asi říct, protože my třeba nějak jsme nedokázali chytit naše obvyklý tempo, takže prostě proto jedeme jakoby opatrně, protože ta jízda není úplně podle naší představ a to se pak jako blbě zrychluje. Jo. Takže někde nám to už trošku jde, že jedeme nějaký ten náš standard, ale celkově jedeme my pomalej, tady mně přijde. V úvozovkách pomalá jízda přinesla druhé místo v kapu a především potvrzení titulů mistrů republiky mezi vozy s jednou poháněnou nápravou. Zvítězili Jaromír Tarabus a Daniel Trunkát. Ti měli triumf v českém Peugeot Rally Cupu, tak říkajíc v kapse, už během soboty. Zbývalo zjistit, kam až se dokáží dostat mezi Evropany. Zajímalo nás, jak moc je třeba přiblížit se úplné hraně. Jako je to jak kde, samozřejmě někde je to opravdu už na hraně, kdy to auto se už třeba na Pinduli chtělo svést někde na hlíně nebo na blátě, se chtělo svést mimo cestu, ale bylo to pěkné, kontrolované, takže na hraně. Teď na Halenách pár průjezdů taky, ale třeba začátek Halen se úplně nepovedl, ale oni samozřejmě zrychlí taky, jo, takže my to máme jak kde, není to úplně všechno na hraně, ale snažíme se, ono, ta hrana se pak jednou přeskočí a je to hned, takže jedeme, jak umíme. Nakonec nestačily ani tři vyhrané rychlostní zkoušky. Druhé místo mezi dvoukolkami je ale zase o příčku lepší než minule. A my se už těšíme, že se s Mírou, Danem a dalšími hvězdami rally sportu uvidíme na Barum Rally zase i za rok. V rámci Barum Czech Rally Zlín se už šestým rokem odehrála doprovodná soutěž pro vozy s elektrickým a hybridním pohonem s názvem Green Rally. Tato Eco Rally sice není zařazena do národního šampionátu, kvalitou a organizací však nijak nezaostává za ostatními soutěžemi elektromobilů. Značku Peugeot zde reprezentovaly dva vozy E208. Jeden z nich vyslal zlínský koncesionář Unicars a jeho posádka Petr Daniel Martin Belfín úspěšně obhájila loňské zlato. Druhý vůz řízený zkušenou dvojicí Krištof a Nikola Hájkovi pak přidal stříbro. Vůz značky Peugeot tak třetím rokem v řadě stanul při Green Rally na nejvyšším stupni vítězů.